Vítejte u nového videa, tady Mara a dnes si spolu otevřeme Skybox Metal Universe 2021 Blaster Box. V tomto boxu nalezneme pět balíčků po sedmi kartách a jak tady na boku nám říkají, je tady šance na nějaké tady ty safír Paleralky. Jinak myslím, že v sérii vám nemusím nějak víc představovat, všichni to znáte, je to všude vyprodaný, tak pojďme to otevřít. Tak, vidíme pět balíčků a můžeme se do toho pustit první balíček. Musím nějak, aby jsem to nevyspojiloval hnedka první kartu. Tak. A začínáme pěkně s českou kartou. Tomáš Hertl. Další karta je Konor Heliback Teuvo Taravajnen. A máme tady tu Safír Alex Ovečkin. Tak to je parádička. Alex Ovečkin. Super. A dál pak máme ještě jednu. Máme hnedka Alon. Máme tu Ascitate kartu hnedka tak to je parádní balíček, úplně boží. A Kerry Price, skvělé jméno, takže to je bomba. Tu se nám taky bokem. A pak tady máme ještě Oli Juleviho, ruky A All Star, Viktora Hedmana. Tak, další balíček. Tak, druhý balíček. Keith Yandel. Pokusím se, aby se vám to nelesklo. Tak, pak mám Johnnyho Goodrowa. Miro Heiskanena. Jordan Bennington a Eric Stahl. Tak teďka jsem se možná spadl, že možná v každém malíčku bude, myslím, že tam bylo napsaný 1 ku deseti. Tak Eric Stahl, All Star, Safir a ještě retro Vitaly Kravcov. Taky super kartička. Tady teda trošičku hůř vidět. je jedna retro. A ještě ruky Timothy Lilgren. Třetí balíček. Tak, Jack Hughes. Alex Ovečkin, tentokrát klasická verze. Zach Varensky. A Safir Zach Varensky. A, tak hnedka zase budu dvakrát Zach. To je pěkné. Takže další Safir karta. A pak tady máme, o, oh, modrý prospekt Maxim Letunov. Takže to bude taky nějaká ta Safir verze asi. Nelimitovaná. A Sancho ze Sharks, takže dobrý. Mě dva oblíbený týmy jsou Sancho ze Sharks a Toronto, takže super, tu určitě nejsou A pak máme ještě Alstrad, Shea Weber a Nováček Nikla Knížov. Takže super. Tak. Čtvrtý balíček. A máme tu Shea Theodora, Mitch Marner, za Toronto, toho už mám. Evgeni Malkin a Safirulky obrácené, tým Štucle, pěkný. Super, skvělý nováček, hraje úplně výborně, strašně rychlej. A pod tím máme kartu Skybox Premium, Kirill Kraprizov, další super nováček, takže bombastický balíček na nováčky. Super. A pod tím máme ještě jeden, ten Alloy Dance, nebo Alloyance, Alloyance, Nikita Košurov a Steven Stamkos. A za ní se schovává Tyler Seguin, All Stars. A to je poslední kartička. A poslední balíček. Máme tu Med Damba, Jesperi Kotkaniemi, Niko Hishier, Safir Shay Theodor, pod ním je Net Deposit Alexander Romanov z Canadiens. Dále máme Flipa, Broberga, Rookies a poslední karta Brady Kačak All-Stars. No a tady to máte, tohle byl Blasterbox, uh, Skybox, Metal Universe 2021, myslím, že to byl docela povedený box, hlavně na nováčkovský jména, tady máme teda ty safírové paralelky, uh, Sheet parádní nováček, Eric Allstar, Maxim Letunov, tady ten krásný modrý, taky nejspíš safírový. pak jsme tady měli Premium Prospect z Karel Kaprizov, což je vždycky parádní jméno vytáhnutí, tady ten Alliance, Insert, Kerry Price na té ta Acetate kartě, to je průhledné, parádička a Vitaly Kravcov na tom retro. No a to bylo pro dnešek vše, doufám, že se vám tento break líbil a já se na vás budu u dalšího breaku, mějte se pěkně tím, čau.